Dneska se podíváme na jedno z nejtemnějších a nejpodivnějších sci-fi, které se mi kdy dostalo do rukou. Jedná se o knížku All Tomorrows, která má jenom asi 100 stránek, vznikla v roce 2006 a napsal ji turecký umělec C.M. Kosmen Koseman, je to dohromady jedno, jak přesně se vyslovuje jeho jméno, ale měli byste ho znát, protože tohle dílo je absolutně fascinující. Je tu totiž vytvořená budoucnost lidstva, která je extrémně děsivá, nechutná a zajímavá. Děj začíná teda formací Marzu v nepříliš vzdálené budoucnosti, která je teda z pohledu knihy extrémně vzdálená minulost, protože děj se odehrává během několika bilionů nebo minimálně miliard let, ale to nás zatím nemusí moc zajímat. Lidé teda využijí vodu z komet, aby na Marzu stvořili oceány a pak pošlou mikroby, aby se tam vyvinul nějaký další život a tenhle proces samozřejmě trvá stovky let. Nicméně, když je dokončen, tak tam konečně dorazí první kolonisté. No a o dalších pár set let později vidíme, že lidé, co žijí na Marsu, se změnili. Díky nízké gravitaci jsou mnohem vyšší a hubenější než pozemštěné a jak vidíte i jejich obličeje se od typického člověka trochu liší. Tyhle změny proběhly z části přirozeně, ale i s pomocí technologií, takže tyhle lidi se prostě geneticky upravili, aby byli vhodnější pro jejich prostředí. Nicméně Mars se začal technologicky vy vyvíjet až moc rychle a tak nějak dotáhl zemi a tím vznikla jakási třenice mezi oběma druhy lidí a tahle třenice se následně rozhoří do plnohodnotné války. Ta je samozřejmě úplně jiná než dnešní konflikty a místo lidí v ní bojují převážně stroje, které se pomalu a metodicky snaží přechytračit druhou stranu. Protivníci se tu většinou ani nezahlédnou, ale to samozřejmě neznamená, že by počet obětí nebyl ještě vyšší než kdy dřív. Miliardy lidí zemřely a lidstvo jako takové bylo téměř vyhlazeno. Což samozřejmě vedlo přeživší k tomu, aby se dohodli na jakémsi smíru. Obě strany se dohodly na obří reformě politického i ekonomického systému na obou světech a taky změně celé lidské genetiky. Všichni lidé byli geneticky modifikováni do tzv. Star People neboli hvězdných lidí, kteří mají větší hlavu i inteligenci a jsou lépe připraveni pro zkoumání vesmíru. Tahle taktika se ukázala úspěšnou a lidstvo se brzy vydalo kolonizovat další planety. Po osídlení celé sluneční soustavy byly vyslány automatické lodě s genetickým materiálem k dalším hvězdám, aby se náš druh rozšířil po celé galaxii. Děti, které od malička vychovávali stroje, měly občas problém s tím, že se do těchto strojů zamilovali a mnoho kolonií díky tomu tak nějak vymřelo v podstatě na krizi identity. Mnoho dalších přežilo a rozvinulo celé úspěšné civilizace. Listvo bylo tedy na vzestupu a zdálo se, že za chvilku ovládneme celou galaxii. Jediná podivná otázka byla, proč jsme ještě nenarazili na žádný další inteligentní druh. Ano, na různých planetách byla podivná zvířata, ale ani jedna inteligentní kultura. Měla nás varovat, když jsme našli podivnou fosíli podobnou zemským zvířatům na planetě, kde všichni tvorové měli kosti z mědi. A některé to i varovalo a vytvořili nové, ještě ničivější zbraně. Jenže když zaútočili Q, všechny naše technologie se ukázaly být zbytečné a podřadné. Tihle broukům podobní tvorové, kteří jsou ale z masa a kostí podobně jako my, objevili lidstvo a rozhodli se, že si s ním chtějí hrát. Byli proti nám jako bohové, i ta nejsilnější a nejvyspělejší kolonie dokázala vzdorovat pouze dvěma útokům a poté, co se s ní stalo, by dost možná raději nevzdorovali vůbec, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Q brali lidi jako materiál, se kterým si mohou dělat, co chtějí. A tak poté, co bylo lidstvo poraženo, bylo také proměněno na tisíce nejrůznějších podivných druhů, které byly rozesety napříč vesmírem. Některá lidská zvířata sloužila Q jako mazlíčci nebo k jiným účelům, ale mnoho bylo prostě ponecháno na různých planetách, aby si žili svým vlastním životem. O těchto druzích pojednává velká část téhle knihy a pár zajímavých hodin v týdnu nějak na Instagram v podobě minutovej chrýlu, takže mě tam když tak začnete sledovat, pokud vás tohle a komiksy a tak nějak zajímá. Ale my si tu probereme jenom ty, které jsou důležitý pro další část toho hlavního příběhu. Takže Máme tu červy, kteří žijí na velice horké planetě, kde je jediné bezpečné útočiště pod zemí. Nemají už žádné zbytky lidské inteligence a jejich ruce i nohy zakrněly v malé téměř zbytečné výrůstky. Časem se ale vyvinuli do těchto hadům podobných inteligentních tvorů, kteří mají na konci ruku a vlastně vytvořili vlastní civilizaci a začali si říkat Snake People. Dál jsou tu predátoři, ne, neplést predátory z jiných sci kteří pojídají maso lidí zmutovaných do bíložravců, kteří chodí na tenkých dlouhých nohách. Tito masožravci si zachovali jistou část lidské inteligence, která se časem opět vynořila a začala se rychle vyvíjet. Následně objevili farmaření, a teda spíš farmaření ve smyslu pěstování tady těch jiných lidí jako kráv a tak, a přes několik válek mezi tradičně uvažujícími predátory a těmi inovátory, co chtěli spíš farmařit a tak, se jejich civilizace vyvinula a začali si říkat Killer Folk. Spousty lidských druhů samozřejmě žilo i pod vodou a právě z těchto plavců nakonec vykrystalizovala další inteligentní rasa zvaná Tool Breeders, neboli rodiči nástrojů, hádám, nebo množiči nástrojů, to je jedno. Tenhle název je teoreticky dost popisný, protože veškerá jejich technologie je biologická a to včetně vesmírných lodí, které pěstují, nebo zbraní, kterými jsou takový malý zuby střílející tvorové. Tohonáci ještěrů si zachovali skoro normální humanoidní podobu na třeba tady rybáku, ale jejich vědomí a inteligence byly úplně zničeny. Pěstovali tedy tyhle bíložravé ještěry tak nějak instinktivně a žili s nimi v takové symbioze, aniž by tušili, že tihle ještěři na rozdíl od nich nejsou evolučně zbrždění. Jejich domácí zvířata se tedy vyvinula do saurosapienů a díky ruinám Star People převzali jejich technologie i lidský způsob života a následně si zotročili jejich původně lidské honáky. Dál tu máme Lopsidry, což jsou sploštění tvorové žijící na planetě s obrovskou gravitací. A jejich plochá asymetrická těla se plahočí při Zemi s pomocí tří končetin, zatímco čtvrtá je delší a tak nějak ohebnější. A říká se anténa z nějakého důvodu, ale nemám pocit, že by s ní něco vysílali. Každopádně, ať už tihle tvorové vypadají jakkoliv uboze, tak na jejich světě se jim dařilo. Ochočili si různá místní zvířata a započali cestu k civilizaci, která skončila, když stvořili asymetrické lidi, které kteří byli schopní žít v nižší gravitaci a tyhle ty asymetrický lidi vyslali tedy lopsidři ke hvězdám. Tomuhle novému druhu byli ale jejich rodiče odporní a kompletně je vyhladili. A následně si začali žít po svém na jiných planetách s nižší gravitací. Z lidí bylo stvořeno taky spoustu parazitů. Mnoho z nich bylo tak pokřivených, že okamžitě vymřeli, ale jeden druh přežil a stal se inteligentním. Tito symbionti si dokonce vytvořili i mechanické hostitele, ale kvůli tradicím si stejně zachovávali i zotročené normální tvory, které ovládali, jak se jim zlíbilo, protože jejich inteligence převyšovala ty ostatní a stali se z nich takový goldi prostě. Pokračujme Fingerfishers, rybářskou rasou, která žila na Galapágám podobném světě a jedna jejich sekce se vyvinula do takzvaných Sail People, kteří místo prstů používali krybolovu jazyk. Ten se časem stal tak ohebným, že vlastně funk jako ruce, a s tím přišla i inteligence a výstavba jejich civilizace. Dál tu máme hedonisty, kteří žili na mírumilovném světě plném no jsou to hedonisti, takže prostě orgie a tak podobně. Geologická aktivita ale jednoho dne vzedmula obrovské vlny prachu, které zaslonily slunce a tak nebyl čas pořád jenom píchat a tak dál a malá skupina hedonistů se vyvinula do satyriaků, kteří teda zvládli přežít díky tomu, že tak nějak začali přemýšlet i nad jinými věcmi, než jenom neustálé potěšení a vytvořili společnost, ve které teda ale zůstaly zachovány jisté rituální párty, orgie a tak podobně, ale jinak nebyla až tak odlišná od té naší. Předposlední jsou ptačí, nebo hádám spíš pterodaktilí lidé, a ti se vyvinuli z hloupých létajících tvorů, kteří byli podobní čápům a jejich dlouhé nohy časem získali dostatek ohebnosti díky chytání ryb a tak se stali vhodnou náhradou pro ruce. Tito optero-sapieni díky jejich létání neznali hranice a jejich svět byl velice otevřený. Také žili poměrně krátce, protože jejich těla měla problém létat a zároveň nosit těžký mozek a z toho důvodu hodně rozvíjeli filozofii a jejich knihovny se plnily díly o smyslu života a dalšími myšlenkami. Závěrem, pamatujete ještě na kolony, která nejvíc vzdorovala samotným Q? No tak z těch se staly tyhle myslící, cítící bloky masa s jedním okem. Jejich účelem bylo živit se odpadem Q a jejich design byl extrémně efektivní, takže nikdy nestratili vědomí a trpěli miliony let. Jinže Q po nějaký době tenhle svět opustili a záhadně zmizeli a tyhle koloniálové, jak se jim říkalo, se začaly vyvíjet a spojovat do nových tvorů. Tak vznikly modulární lidé, kteří si na světě, který jim zbyl, vytvořili po té obrovské době utrpení utopii, kterou jim ostatní mohli jenom závidět. Všechny tyto druhy nakonec zamířily ke hvězdám a to jak v kosmických lodích, tak s pomocí různých signálů, které měly skontaktovat jiné inteligentní rasy. Těchto deset druhů tedy vytvořilo nové lidské impérium. Většina se osobně nikdy nepotkala, protože vzdálenost mezi jejich světy byla příliš velká, ale stejně tu bylo silné spojenectví. Dvě inteligentní rasy ale stály stranou tohoto impéria. Jedněmi byly tzv. Bug Catchers, Dlouho v klidu chytali brouky, kterými se živili na své vzdálené planetě, ale po vzoru pořekadla z této co jíte se nakonec vyvinuli na broukům podobné tvory, kteří disponovali velkou inteligencí a vyvinuli si vlastní technologie. Bohužel na ně zautočil jakýsi mimozemský druh, o kterém nemáme žádné zprávy. A Bug 3, jak se nově vyvinutým tady Bug Catchroom říkalo, se staly extrémně uzavřenými a xenofobními. Ti druzí byli Ruin Hunters a ti žili na světě plném trosek a z toho důvodu jejich technologie pokračovala extrémně rychle. Vlastně tak rychle, že byly v podstatě miliony let před ostatními. Bohužel jejich inteligence a společenské uspořádání se nestihlo vyvinout dost rychle a tak na jejich světě proběhla obrovská válka, která je málem vyhladila. O něco později ale začalo jejich slunce expandovat a tak se Ruin Hondři rozhodli spojit se stroji, aby dali jejich rase lepší schopnost přežít i vyšší inteligenci. Díky tomu vznikly tzv. gravitálové. Tyhle létající kovové koule si usmysleli, že biologický život je celkem pod úroveň a tak začali likvidovat celé lidské světy a celé to velké impérium tak, že prostě přiletěli k planetě, zablokovali jejich slunce a sledovali, jak všichni umírají. Pokud nějaký svět měl dostatečně dobré technologie na to, aby se pokusili odletět, tak byli zničeni ve vesmíru, protože gravitálové byly prostě OP. A tak teda skončili jak ty Killer Folk, tak Satyriaci, Toolbreeders, modulární lidi, pterosejpieni, asymetrický lidi, saurosejpieni, hadí lidi, symbionti i ty Sail People. Zůstali teda jenom Bugface 3, kteří žili v dobrovolné izolaci. Gravitálové se z nějakého záhadného důvodu rozhodli, že tuhle konkrétní rasu si pěkně vychutnají a zmutovali je s díky který Q vypadají jako banda hodných strejčků. Udělali si z nich sluhy, biologický stroje nebo třeba jenom kusy umění, což je například tvor jehož hlasivky mu umožňují jenom zpívat jednu konkrétní popovou písničku. Nicméně tady zbylá lidskost gravitálů vystoupila na povrch. V jejich společnosti nastal rozkol, když někteří tvrdili, že to, co dělají, je špatné a mutovali tyto nebohé tvory zpátky do inteligentních forem života. Vůdci gravitálu si uvědomili, že potřebují nějakého nového společného nepřítele, aby se přestali hádat mezi sebou a tak zaměřili svou pozornost na okraje hvězdných systémů. Víte, když Q decimovali původní Star People, tak se jim nepodařilo vyhladit je všechny. Někteří se ukryli v hlubinách vesmíru, v dutinách různých asteroidových polí a tak podobně, a ty miliony let pozorovali vývoj různých druhů z okrajů soustav. Byli rozlezlí po celé galaxii a během let se vyvinuli do podivných tvorů s dlouhými končetinami, které byly praktičtější pro odstrkování se ve stavu bez tíže. Ale jejich hlavním pohonem bylo prdění, kterým se dokázali posunout, i když v dosahu nebyl žádný vhodný objekt. Jejich dolní končetiny postupně zakrněly a, a prdící díra nebo já nevím, dá se tomuhle ještě říkat zadek. Eh se stal ohebným ocasem, který zvyšoval jejich manévrovací schopnosti. Gravitálové možná vládli všem planetám, ale Space 3, nebo teď už Astromorfové, vládli ve vesmíru, který se gravitálové nyní rozhodli dobít, aby utišili své vnitřní pře. Začala tedy největší válka v historii vesmíru, která trvala miliony let celé sousta vylehly popelem a mnoho druhů, které s tím neměly nic společného, samozřejmě zaniklo. Ve finále se z popela vynořili astromorfové jako vítězové. Zotročili zbylé gravitály, kterým zablokovali zbraně i části mozku, které je činili agresivními a udělali z nich prostě stroje, které jim slouží. A pak se rozhodli, že když už byla jejich existence prozrazena, tak zařídí, aby je už nikdy nikdo nenapadl. Všechny zbývající druhy lidí byly přesunuty na světy, kde mohli v klidu žít a vytvořit nové společnosti a těmto planetám vládli jednodušší zástupci astromorfů, Terestriálové. Ti fungovali jako takový králové jednotlivých planet a někteří samozřejmě byli skorumpovaní tyraničtí vládci a samotní astromorfové byli docela dost podezřívaví, takže zničili tu a tam celý svět jen kvůli několika špatným myšlenkám proti nim, Ale ve výsledku se hádám, většina měla líp než pod vládou gravitálů. Vzniklo tedy nové lidsko-astromorfní impérium, protože astromorfové tak nějak odmítali svůj lidský původ a tvrdili, že vlastně lidi vůbec nejsou. A tomuhle impériu se za nějakou dobu podařilo kontaktovat inteligentní rasy z jiných galaxií, jako třeba uh, Amficefály, což je tenhle had, který má hlavy na obou stranách a z jedné pusy mu leze něco jako dinosaurus. Evoluce tajlen toho druhu byla prý stejně komplikovaná jako ta lidská, což naštěstí znamenalo, že i jejich společnost byla už dost vyvinutá a stará na to, aby věděli, že konflikt nemá žádný smysl, a tak poprvé v historii proběhlo tohle blízké setkání třetího druhu míru milovně. Kniha pokračuje prohlášením, že tu není od toho, aby popsala nekonečnou historii lidstva a vesmíru, která obsahuje mimochodem další setkání a dokonce poražení rasy zvané Q, znovu objevení země, cestování časem a objevení spousty dalších věcí, které jsou tu popsané jen pár slovy, což je trochu škoda, protože myslím, že já a většina dalších lidí by si po pročtení asi ráda poslechla, jak Q dostali na prdel, ale OK. Autor uzavírá celou kroniku tím, že odhaluje svou vlastní identitu, jakože fiktivní identitu, tož toho turka známe všichni od začátku. Ale to je tahle věcička, co tu drží lidskou lebku, protože lidé i přes všechno naše snažení stejně vyhynuli nebo se možná přesunuli do jiné roviny existence, ale dohromady prostě nikdo neví, co se s nimi stalo. Upřímně, tohle je jedno z nejpodivnějších děl, co jsem kdy četl. Nedivím se, že si na internetu získalo velkou popularitu. Určitě bejt vám, abych se na tu knižku podíval. Myslím, že ten základní příběh jsem tady dal dokupy víceméně celý, ale ty jednotlivé druhy a kresby jsou fakt zajímavý a doporučil bych vám se na to podívat. Jinak to už by bylo všechno v tomhle tomu videu, jak už jsem říkal, aspoň jeden další druh se objeví časem na mém Instagramu, který je v popisku, takže ho sledujte je tam i Hero Hero, kde jsou nějaké extra videa a spousta dalších zajímavých věcí, samozřejmě odkazy na a tak dále, když můžete něco koupit a tím mě taky podpořit. Taky můžete odebírat tenhle kanál, napsat komentář, jestli už jste o tomhle tom slyšeli nebo ne a jak vás to zaujalo. No a to už by bylo opravdu všechno. Díky moc, mějte se a někdy příště.